Dobrý den. Je čtvrtek 24. srpna a já vás vítám u dnešních zpráv. Strážničtí vinaři už zarazili horu, tedy uzavřeli vinohrady před nezvanými návštěvníky. Horenské právo udělil městu Petr Skravař před rovnými 600 lety. Historii vinohradnictví připomíná kniha Tradice vinařství ve Strážnici, kterou k tomuto výročí vydalo město. Ceremoniál zarážání hory mohli v sobotu 19. srpna vidět a slyšet návštěvníci Hotařské Bůdy na kopci Žerotín u Strážnice. Tento tradiční obřad přenáší posluchače opravdu do dávné minulosti. Horenské právo udělil městu Petr Skravař v roce 1417. Kdo by cestu šel do vinohrada nejsoucí jeho prohrozen, nebo cokoliv jiného ruku natahl, ten a takový o ruku, jestli by tam vkročil o nohu, přijíti má. Celý program zarážení hory se odvíjí od té myšlenky, proč tady toto vlastně, tato instituce byla zřízena. Ve Strážnici zhruba před 600 lety, ne zhruba, ale přesně, pan Petr Skravař vydal horenské právo a od té doby se vlastně uplatňuje a toto je taková připomínka toho, že jak se to právo uplatňovalo. Také místo konání zarážání hory je ve Strážnici velmi tradiční. Jeho historie sahá minimálně do roku 1896. Už kronikář města Strážnice popisuje, že v dávných časech, neumím je specifikovat, se vlastně konala. A co jistě víme, že 120 let loni se bylo výročí, kdy se koná na tomto místě. Návštěvníci, kteří se chtěli dozvědět o minulosti víc, si mohli na místě koupit knihu Tradice vinařství ve Strážnici, kterou napsal historik Jiří Pajer a vydalo jim město. Světlo světa spatřila právě během zarážání hory. My patříme k těm, kteří mají i to horenské právo, jedno z těch nejstarších po Židlochovicích a Břeclavském panství. A to všechno a mnoho dalšího se v té knize dá dozvědět, je tam spousta krásných barevných fotografií. A je to skutečně komplexní kniha o tradici vinařství ve Strážnici. Po čtení horenského práva, příjezdu hotařů a jejich slibu pokračoval kulturní program, o který se postaral soubor Danaj a dechová hudba Svárovanka. Návštěvníci pořadu mohli také zajít dovnitř do Hotařské Bůdy na traťový košt vín. Malí návštěvníci uherskohradišťského akvaparku mají možnost skotačit na nové skluzavce. Takzvaná kobra je umístěná u výukového dětského bazénu. Vnitřní areál akvaparku se rozrostl o další vodní atrakci. Tentokrát si na své přijdou hlavně menší děti, které mohou už od začátku prázdnin řádit na nové skluzavce. Úplně od prvopočátku tady bylo pouze brouzdaliště a tady tento dětský bazén, který je za mnou. A vyložení atrakce jako skluzavky tady chyběly. Takže v první fázi jsme k brouzdališti doplnili skluzavku Slon, která se velice dětem líbila, ta je určená pro malé děti do 3 let. A protože na tobogány můžou až 6leté děti, tak právě od těch 3 do těch 6 jsme měli takovou mezeru, kterou jsme se snažili zaplnit právě tady tou skluzavkou Kobra. Akvapark pro umístění skluzavky využil nový výukový bazén, který byl součástí plavecké zóny 1. Nově je však propojený taky se zábavní zónou 2. Po dobu prázdnin, svátků a víkendů se tento bazén otvírá právě do té zábavní zóny a o to víc ho můžou děti využít právě k ježdění a radovánka. Nová skluzavka si vyžádala taky interiérové úpravy, třeba vystužení podlahy nebo vyvýšení stropu. A pak už to byly jenom takové ty drobné práce, připojení vody a už to šlo ráz na ráz. Skluzavku ještě čekají úpravy, jde o odstranění drobných nedostatků, které ale nemají vliv na její funkci. Tady k tomu odstranění těch vad dojde během odstávky, kterou plánujeme. Odstávka probíhá pravidelně na začátku září. V letošním roce to bude v termínu od 4. do 10. Po celou dobu budeme mít zavřený vnitřní areál. Venkovní areál bude za hezkého počasí otevřený do 6. září. Uzavřený bude ale tobogán a výplavový bazén, což se podepíše na sníženém vstupném. V průběhu týdenní odstávky čekají akvapark sanitární a údržbové práce. Lužice u Hodonína mají už 12 let přátelské vztahy s francouzskou obcí Eat. O tom, že se nejedná o žádné formální partnerství, svědčí týdenní pobyt 30 Francouzů na Slovácku. Návštěva Hodů v Prušánkách, program ve stylu pevnosti Bojard v Lanovém centru, keramická tvůrčí dílna, zkoušení podlužáckých krojů, napoleonské slavnosti ve Slavkově nebo francouzský den, určený k lepšímu seznámení hostů a jejich hostitelů. To jsou jen některé body programu, které absolvovala návštěva z francouzské partnerské obce Eat v Lužicích. Výměnné pobyty mezi obyvateli obou vesnic se konají každoročně od roku 2005, kdy začalo jejich přátelství. Loni jeli Lužičané do Francie na kolech. Někteří jezdí pravidelně,
To jsou takoví ti vlastně zakladatelé, jako pan Zahradník, Daniel a spousta, Pascal je tady skoro Lužičanem už, Pascal Piso, a někteří, a letošním roce právě hodně, přijelo nových, jejich zatím nejvíc ze všech těch návštěv. Nikdy ještě jich nepřijelo přes 30, vždycky to bylo 10-12 a přivezli s sebou dokonce děti, sedm dětí. Program v Lidovém domě, kde se konalo francouzské odpoledne, zahrnoval klasickou i lidovou hudbu a taky sem dorazili členové klubu seniorů v oblečení, které předvedli už během lázeňského odpoledne. Na počátku partnerství mezi oběma obcemi stál tehdejší starosta Eat, dnes už zesnulý český emigrant Zdeněk Johan. Do Lužic pravidelně jezdí jeho manželka Věra Johanová. V Eat to bylo nadšení. Všichni nám děkují, že se ta vesnice, která je v podstatě 600 jenom obyvatel, že se otevřela a že poznali oblast, kde je takový přátelství a takový uvítání. Na konci pobytu na Moravě se francouzští přátelé podívali na zámek Milotice, kde si vyzkoušela repliku historického oblečení i předsedkyně francouzsko-českého spolku Arlette Fromont. Tady se mi líbí moc. Máte nádherné zámky, lidi jsou moc příjemní a hodní. Program je perfektní a jsem velmi šťastná, že máme takové partnerství. Zámecký park ve Zlíně se první zářijový víkend promění ve velkou gastronomickou párty. Už po druhé v řadě se tady bude konat nejchutnější festival jídla a pití na Moravě. Své kulinářské umění přijdou předvést kuchařská esa z celé republiky. Zámecký park ve Zlíně bude už po druhé hostit Garden Food Festival. Po úspěšném prvním ročníku se tak do krajské metropole vrací akce plná zajímavých gastronomických novinek z celé republiky, ale i ze zahraničí. Je to festival dobrého jídla a pití, kterým chceme lidem z Moravy ukázat, že v jejich regionu jsou kvalitní kuchaři, kteří dělají svou práci dobře a s radostí. Návštěvníky zlínského food festivalu tak bude čekat opět výborná atmosféra, bohatý program na pódiu, ale hlavně přehlídka mistrovského umění moravských, českých i zahraničních kuchařských es. Přijedou nám vařit tady Slováci, Argentinci, Brazilci, Vietnamci, Srilančané, takže si myslím, že je opravdu na co se těšit. Vařit se bude ve stylu moderní gastronomie, která dává v současné době prostor především zdravým surovinám. My budeme vařit dvě kategorie, bude tam maso a ryba. Jsou to nějaké krevety z té ryby, krevetové kary u nás velmi oblíbené, z toho masa je to krutí maso, taky velmi oblíbené u nás. Bude to v takové černé pitě, svěží zeleninka, takže festivalové jídlo. Kromě moderních trendů mohou návštěvníci festivalu nahlédnout i do historie stravování. Kuchařští mistři předvedou, jak se ve Zlíně vařilo v kuchyni Tomáše Bati i v jeho továrně. Brány areálu zámeckého parku se pro veřejnost otevřou v sobotu 2. září dopoledne. Pořadí už 18. novodobé dožínkové slavnosti se uskutečnily v Dolním Němčí. Role hospodářů se tady poprvé ujal František Ježek se svou manželkou Zdenkou. Po čtyřleté pauze byl pro návštěvníky opět připravený bohatý kulturní program. V sobotu krátce po 3. hodině odpolední se pro hospodáře a jeho ženu vydal průvod dolněmčanských ženců, žneček, cepařek a dalšího krojovaného lidu. Ti hospodáře doprovodili nejprve k místnímu faráři a poté se celý alegorický průvod vydal na zdejší hřiště, kde veselí každé 4 roky vrcholí. Dožinky v Dolním Němčí se poprvé uskutečnily v roce 1923, kdy jsem přivedl metoděj Karlček, který působil na Hané, a tak to jsem přivedl k nám, že to tady zkusíme zorganizovat. Takže dožinky se tady podařily a pak se v nepravidelných intervalech konaly. A dneska, pokud jsme správně počítali, je to po 18. Dožínky nebo také obžínky, dožatá nebo žnivovka, jak se oslavám konce žní říká, měly na Slovácku vždy přísná pravidla. Nejprve museli ženci a žnečky předat hospodáři dožínkový věnec, který mimo jiné svou zdobností symbolizuje bohatost úrody. Tento věnec pěkný neseme do toho ze žní. Neměj starosti žádné, že brzo zbavne. Vázají se tím z lásky a jsou v něm samé plné lásky.
Hospodář pak měl povinnost pracovníkům poděkovat a bohatě pohostit všechny, kdo se na sklizni úrody podíleli. Kurát, že už je všechno skončeno, vidím a klásy ověnčených kosů. Ať to po dnešní den je určeno, že přiťuknout si se mnou každý musí. O dobrou zábavu a pestrý kulturní program nabitý folklorem a dávnými tradicemi se postaral domácí soubor Dolněmčan, stejně jako dechová hudba Dolněmčanka, ženský pěvecký sbor Tetičky i muži z pěveckého souboru Old Němčan. K tanci pak hráli cymbálovky, rubáš a falešnica. Tradicím dožínek patřil i únos hospodáře do nejbližšího šenku. Vzhledem k počasí, jaké při slavnostech panovalo, se ale tentokrát všichni raději drželi pěkně pod střechou. Kdo se bude chtít zúčastnit dalších dolněmčanských dožínek, musí si počkat celé 4 roky. Do obce se totiž vrátí zase v roce 2021. Dnešní zprávy končí. Já se s vámi loučím a přeji vám pěkný zbytek letního dne.